V Třebíčské městské knihovně se v pátek 13. prosince debatovalo o deformaci hodnot a morálky současné společnosti. Nejednalo se ale o žádnou sociologickou besedu. Těmito tématy se totiž zabývá vyškovský spisovatel a novinář Josef Špidla, který si Třebíčskou knihovnu vybral pro křest svého nového románu Znamení doby. Špidla si Třebíč nezvolil náhodou. Už před 2 lety zde totiž pokřtil svoji trilogii Strážce modrého tunelu. Jejíž druhý díl se věnoval právě Třebíči konce 60. let, která zde autor zažil při svých studiích na pedagogické škole. Znamení doby se ale Třebíči věnuje jen velmi letmo. Tady je o Třebíči zmínka jenom jedna, a to o městečku Provence, kde je pohřben Marc Chagall. Ale pro Třebíč je významné taky tím, že tam žije světoznámý malíř Třebíčák Franta. Příběh nového románu se totiž netýká pouze Třebíče, ale vlastně celého státu. Špidla v něm líčí osudy 4 kamarádů v letech 2012 a 2013, přičemž vše vyvrcholí o letošním létě plném na politické události. Autor si všímá zhrubnutí společnosti, které dokumentuje na odcizení všech 4 kamarádů. Dochází ke zločinu, k vraždě, což symbolizuje vlastně tady tu dobu, která v současné době nějak tak nás zasáhla. Během svých studentských let byl Špidla jednou z vůdčích osobností třebíčské big beatové scény a jako frontman skupiny Kid and Rovers se nezapomenutelně zapsal do vzpomínek tehdejší mládeže. A že ani on nic ze svého pobytu v Třebíči nezapomněl, dokázal i na křtu Znamení doby, kde zaspíval písničky od Simona and Garfunkla a Karla Kryla. Špidla je výborný vypravěč a na křtu knihy došlo také na jeho vzpomínky se sborem moravských učitelů. Jedna z nich se týkala jejich zájezdu do Barcelony v roce 1988, kde pěvci do svého repertoáru nevědomky zařadili katalánskou hymnu. A tak se není co divit, že poté, co s ředitelkou knihovny Marií Dočkalovou svůj nový román pokřtil, stála na Špidlův autogram fronta jeho bývalých fanoušků, kteří v 60. letech nevynechali ani jeden z jeho koncertů a kteří s ním prožili nádherné roky svého mládí. Pro televizi R1 jich Martina Brožová.